zábavy, i ty sportovci. A nikdo neviděl žlutou kartu. Já jsem, jestli jsi něco slyšel, jsi jsem šeptal. Ty jsi tak úplně zdravný, že ty slyšíš, jak to někdo něco šeptá. Ty to slyšíš a dáváš na půl lidí. Ty vole, já jsem si přišel zahrát jako hráč OP2. A ty jenom dáváš upoze karty, jak imbecil. Tak, tak, zlost je špatný rádce a lež má krátké nohy. A když ještě k tomu nosí takového vypaseného pána, jako je Trautenberg, to teprve daleko nedojde.